Ahoj, David, EU Runner. Tak dneska je to o recenzi sportovních hodinek Garmin Fenix 8. A jenom abyste měli nějaký kontext, já s hodinkama od Garminu běhám zhruba 10 let s jedinou přestávkou, kdy jsem si před 2 rokama koupil Apple Watch Ultra, nosil jsem je asi rok, ale pak jsem zjistil, že mi úplně nesedí a vrátil jsem se zpátky k Garminu. Ale v poslední době jsem vystřídal třeba 6 Pročka, potom jsem si koupil Epixy, po Epixech, který mi úplně nesedly, tak jsem se vrátil zpátky k transflektivnímu displeji, takže jsem si pořídil 7, 7X Pro, tady ty. A vlastně oboje hodinky teďka nosím týden na ruce a snažím se porovnávat data z jedních a z druhých, abych věděl, který jsou lepší nebo který fungují jak, jaký jsou rozdíly vlastně mezi těma 7 a 8. Tak pojďme na to. Já jsem od společnosti Garmin Brno dostal na testování hodinky Fenix 8 AMOLED, to znamená s AMOLED displejem ve velikosti 47 mm. A abyste se v těch modelech trošku vyznali, existují 3 modely. První je model AMOLED, ten má ten jasnější displej, je čitelnější, je prostě víc vidět, kromě toho, když je to na slunci, ale k tomu se ještě dostaneme. Potom je model Solar, ten má zase transflektivní displej, který znáte ze starších Fenixů, který je trošku hůř čitelnější, ale za to šetří baterii. A navíc je tam solární proužek, který v podstatě vám umožňuje dobíjet ty hodinky ze slunce, takže vám vydrží daleko díl. No a potom je ještě model E a to E je zkrátka pro Essential, to znamená, že to má jenom úplně ty nejzákladnější funkce, je to očesaný o spoustu jiných funkcí, které mají ty druhý 2 modely a například tam není baterka, není tam mikrofon, není tam reproduktor, a není tam prostě funkce potápění, takže tam toho chybí trošku víc. No a ty hodinky se vyrábějí ve 3 různých velikostech, buď 43 mm, 47 mm nebo 51 mm, ale jenom AMOLED má tu nejmenší velikost těch 43. Takže to je základní přehled modelu. Tak, nejprve se vyjádřím k designu, který se mi opravdu hodně líbí. Jo? Když se na ty hodinky podíváte, tak vypadají jako opravdický, prostě takový designový hodinky. Jsou takový čistý to provedení, jo? Mají krásnou tenoučkou lunetu, tak jako do šeda zabarvenou. Vypadá to hrozně pěkně, jo? Na té ruce. Tam jediná věc, která mi nesedí, je nějaká ta krytka toho barometru a mikrofonu, která chápu, že to museli nějakým způsobem technicky vyřešit, ale je to na úkor designu. Jo? Oni to oranžově zvýraznili, když to tady se na to podíváte, je to prostě oranžově zvýrazněný, ale jako by to k těm hodinkám nepatřilo. Ale jinak ty hodinky jsou opravdu hrozně estetický, hrozně pěkný, na té ruce vypadají pěkně. A vůbec bych se nebal, když si vemu nějaký kožený řemínek nebo něco, vůbec bych se nebal nosit to do společnosti. Když jsem říkal, že jsem zkoušel ty Epixy, tak já jsem měl Epixy taky ve velikosti 47 mm a vlastně tady ty Fenixy 8 mám taky 48 mm a když to porovnám, tak ty Epixy mi připadaly jako dětská hračka, byly takový hrozně barevný, takový svítivý, jo, nevypadalo to nějak jako hodinky, zatímco tohle jsou opravdu esteticky krásné hodinky, takže pokud byste se rozhodovali mezi Epixama a Fenixama 8, tak bych určitě doporučoval ty 8. Vlastně dřív jsem si po každý vybíral hodinky ve velikosti 51 mm, vždycky ty největší, protože mám větší ruku, sedí mi ten širší řemínek, ale tentokrát, když mám ty 47, tak mi přijde, že mi padnou pěkně na té ruce a že prostě vůbec, jako, že to není nějaký divný, nevypadá to nějak malý nebo něco. Ono je to i daný tím, že vlastně u těchto 47 je v podstatě stejně velký displej jako u těch 51, jo? Ta šířka toho displeje je stejná, takže možná to prostě působí jako zvětšený nebo nějaký větší, ale každopádně prostě zatímco dřív mi neseděly ty 47, tak teď už mi to sedí. Teď už bych si klidně vybral i 47 i 51. Jedné věci si na těch hodinkách všimnete okamžitě, jak je poprvé dáte na ruku, a to jsou tlačítka, jiný tlačítka. O čem mluvím? V podstatě tady ty tlačítka jsou konstruované na těch nových Fenixech, jsou konstruované tak, aby zvládly potápění. To znamená, že je tam nějaká haptická odezva. Když to stisknete, tak to je takový jiný pocit, než když stisknete u těch starších hodinek. A musím říct, že si na to pořád ještě zvykám, že jsem si nezvykl. No a ještě jedné věci si všimnete hned na začátku, a to jsou zvuky. Když si třeba spustíte aktivitu, načte se vám GPS, tak to udělá takový hlasitý blm. A v podstatě jako ty zvuky jsou hodně intenzivní, daleko hlasitější než u předchozích modelů. Za mě je to dobře, jo? Protože když třeba běžím v nějakém terénu hodně hluku nebo něco, tak přesto slyším to upozornění, protože ty zvuky jsou opravdu hlasitější, takže to je fajn. Asi ta největší novinka, na kterou všichni čekali, je telefonování z hodinek přímo. Vlastně díky tomu, že ty hodinky mají zabudovaný mikrofon i speaker, tak umožňují volat, pokud je telefon někde v dosahu.
pro mě to není až zas tak důležitý, ale dokážu si představit situace, kdybych to využil. Dejme tomu, když poběžím nějaký horský závod, mám spocený ruce, je hodně vedro, mám spocený ruce a telefon někde v baťohu, nikdo zavolá, já se potřebuji synchronizovat se svým podpůrným týmem, nebo dejme tomu, manželka něco potřebuje, kde mě třeba zastihne, potřebuje něco vidět, tak v tu chvíli si dokážu představit, že bych ten telefon využil, ale jak už jsem říkal, měl jsem Apple Watch Ultra, měl jsem je rok a jestli jsem ten telefon zvednul, nebo jestli jsem volal z hodinek jednou měsíčně, tak je to moc, jo, jako víckrát jsem to nepoužil, takže pro mě to úplně není, ale myslím si, že je dobrý, že tady ta funkce je v těch hodinkách. Je trošku složitější zesynchronizovat seznam kontaktů, co máte třeba v telefonu s těma hodinkama. Mně se do dneška nepovedlo nahrát tam moje kontakty do hodinek, takže když se snažím vytočit nějaký telefonní číslo, tak to musím vyťukat manuálně. Ale je to tím, že mám Apple a prej se to líp synchronizuje s Androidem než s Applem, takže mně se povedlo přehrát z Apple kontakty do Garmin Connectu, ale z Garmin Connectu už mi to nejde teďka do hodinek. Nevím, co dělám špatně a asi na to přijdu časem. Hodinky taky umí posílat SMSky, to ale není pro mě, protože na to je pro mě ten displej příliš malej, ale co mi přijde zábavný, jsou hlasový příkazy. Vy když vlastně dlouze podržíte tlačítko start, tak se tam objeví mikrofon a chce po vás, abyste mu zadali nějaký příkaz. A když třeba řeknete nastav časovač na 10 minut, tak začne odpočítávat 10 minut, nebo zvutně v 7:30 ráno, tak vás bude, tak nastaví budíka na 7:30. Problém je v tom, že je to v angličtině a moje výslovnost angličtiny není extra dobrá, takže na začátku jsem si to samozřejmě otestoval, ale teď už radši přemačkávám tlačítkama a stejně si nastavím ten budík tlačítkem nebo něco. Ale je to dobrý a myslím si, že do budoucna by to mohlo mít nějaký potenciál, kdyby v tom byla nějaká umělá inteligence a zadávali byste tomu nějaký složitější příkazy nebo něco, mohlo by to dávat smysl. Další zajímavá novinka jsou geolokalizované poznámky. V podstatě během nějaký aktivity, dejme tomu při běhu, vás napadne něco převratného a vy si to nahrajete do hodinek a potom si to doma vyvoláte i s tou polohou, kde jste si to nahráli, což mi přijde zajímavý a mně se hrozně často stává, že běhám, najednou něco napadne, ale když doběhnu domů, tak to samozřejmě už dávno zapomenu. Kdybych si to mohl takhle nahrát, super funkce. Další novinkou oproti předchozím modelům je design softwaru. Jo, to uživatelské rozhraní celkem doznalo značných změn a musím říct, že se mi to líbí teď, jak to vypadá. Jo, to designově hezčí, takový čistší. Některé věci jsou tam vyloženě promyšlené, dejme tomu, když startuju nějakou aktivitu a potřebuji si tam k tomu přihrát trasu, kterou mám nahranou v hodinkách, tak nemusím složitě mačkat tady to boční tlačítko, abych si ji nahrál, ale prostě jenom swipenu na druhou obrazovku, kde si nahraju navigaci, takže to je parádní. Líbí se mi, že si dokážu seskupit aktivity, které méně používám do nějaké složky aktivity a ty nejčastější pro mě běhání nebo trailový běh si prostě dám přímo nahoru v těch hodinkách, takže prostě zmáčknu tlačítko start a v tu chvíli tam mám tu nejčastější aktivitu. To se mi líbí. Co se mi trošku nelíbí, je, že se ke stejným funkcím můžu dostat různýma způsobama. Dejme tomu, když si chci nastavit budík, tak to můžu udělat buď tady přes to prostřední tlačítko menu, anebo přes to horní tlačítko start a dostanu se vlastně do stejného jakoby nastavování. Tak to mi přijde trošku zmatečný, že prostě se dvakrát můžu dostat do stejné obrazovky, ale já si myslím, že na tom softwaru ještě budou pracovat a že to postupně doladí, takže máme se na co těšit určitě. Další novinkou je vylepšená svítilna. Oni už ty starší modely, vlastně ty sedmičky, mají svítilnu taky, jo? Když dvakrát zmáčknu tady to tlačítko, to rozsvítím svítilnu, ale u těch osmiček má, je ta svítilna větší jas a to světlo je trošku studenější, takže to jakoby osvítí ten prostor líp a opravdu, když jsem to porovnával mezi sebou, ty sedmičky, osmičky, tak ty osmičky svítí víc a líp. A dřív, když jsem začínal s Garminem, tak jsem si říkal, k čemu svítilna, ale v poslední době já to používám v podstatě denně, dá se říct, jo? Takže pro mě svítilna je hodně důležitá a u těch osmiček je fakt o poznání lepší. No a potom jsou tady ještě tři novinky, ke kterým já se moc vyjádřit nemůžu. První je potápění, ty hodinky umožňují se potápět až do hloubky 40 metrů, ale já se nepotápím ani nemůžu, takže vám k tomu nic moc neřeknu. To druhý je větší efektivita solárního panelu u těch modelů Fenix 8 Solar, ale já mám teďka AMOLED, testuju AMOLED, takže nevím, jak to bude vypadat nebo jak moc to bude efektivní. No a poslední novinka je poslech hudby přímo z hodinek a to pro mě vůbec nedává smysl, protože já prostě si nepouštím hudbu ani do sluchátek nebo něco tak natož z hodinek, takže to bohužel neotestuju. Tohle video vzniklo ve spolupráci s internetovým portálem Běhej.com. Určitě všichni znáte, je to portál o běhání a o všem, co s tím souvisí. Najdete tam spoustu recenzí a článků. No a kromě toho bych chtěl poděkovat společnosti Garmin Brno, což je nejenom internetový obchod, ale taky kamenná prodejna, kterou najdete v brněnské Olympii. Takže až budete mít někdy cestu do brněnské Olympie, určitě se tam podívejte. Najdete tam všechny ty hodinky naživo, můžete si je ozkoušet na ruce, osahat a prostě pozjišťovat všechno možné. A navíc je tam tým odborníků, který vám celkem dobře poradí, co si vybrat a jak si to vybrat.
Teď, co se týče naměřených dat, vlastně i sedmičky, i osmičky mají stejný senzor Elevate 5, to znamená, že ty základní metriky, základní data se tam poměrně shodujou, dejme tomu srdeční tep vychází skoro stejně, když běžím, tak mi na obou hodinkách ukazuje plus minus jeden údel za minutu nebo něco podobného, ale stejné hodnoty, noční variabilita srdečního tepu se shoduje, řádově tam jsou prostě rozdíly v milisekundách, 1-2 milisekundy, nejsou to žádný velký rozdíly. Kde se ty hodinky trošku rozcházejí, je spánek, kdy jedny hodinky mi naměří, že jsem spal třeba 6 a 3 čtvrtě hodiny a druhý hodinky mi naměří 7 až 4 hodiny. A je to podle mě daný tím, že každý hodinky mám na jiný ruce a vlastně ta hlavní metrika, kterou používá pro měření spánku, ten Elevate 5, je pohyb. Jo, já tím, že se hýbu jednou rukou víc, druhou rukou míň, tak samozřejmě naměří trošku jiný hodnoty. Což potom má vliv na další metriky, jo? Třeba regenerace a nebo tělesná baterie, které se taky počítají podle spánku, tak potom jsou mírně odlišný u jedných, u druhých hodinek. Ale tam prostě nějaký rozdíl bude vždycky, takže to bych nebral až zase tak úplně vážně. Na osmičkách jsem si taky všiml některých chyb, tak třeba když jsem si zdřímnul po obědě, tak mi to potom ukazovalo, že jsem spal 1,5 milionu hodin, což je samozřejmě nesmysl, ale je to nový software a nový software má vždycky nějaký bugy a myslím si, že s dalšíma aktualizacemi se to postupně ztratí a upraví, takže to bych nebral až tak vážně. Osmičky mi taky trošku hůř načítají satelitní signál. Nejvíc je to patrný, když přeruším aktivitu a potom ji zase spustím, tak zatímco ty sedmičky mi naběhnou okamžitě, osmičkám to pár sekund trvá. Ale tady je to daný tím, že anténa pro příjem satelitního signálu je umístěná v lunetě a vzhledem k tomu, že na těch sedmičkách je vlastně větší ta luneta, tak to znamená, že ta anténa je větší, že se to načte rychleji, že funguje prostě líp. A myslím si, že u toho modelu 51 mm by to bylo úplně v pohodě. Jo, tak jenom, že jsem si toho všimnul, ale myslím si, že tady nemá smysl to porovnávat moc. No a samozřejmě, co mi vadí na Garminech obecně, nejenom na těchto osmičkách, ale na všech Garminech, že se hůř synchronizuju s telefonem, že hodně často prostě musím do telefonu jít do aplikace Garmin Connect a zapnout manuálně synchronizace, aby se mi třeba ukázalo na hodinkách počasí, ale to nejsou jenom osmičky, to jsou všechny Garminy a prostě už jsem si na to zvykl, že to tak je. Pojďme na výdrž baterie. Já jsem ty hodinky dostal minulý úterý, nabil jsem si je na 100% a vlastně dneska je středa, to znamená 8 dní a po 8 dnech mi hlásí, že mají ještě 20% baterky. A s tím, že já mám vlastně zapnutý Always On Display, snížil jsem si jas na minimum, protože nemám rád, když ty hodinky moc svítí, ale mám neustále zapnutý display, k tomu mám zapnutý všechny senzory, jediný, co jsem si vypnul, je pulzní oximetrie, kterou v tuhle chvíli nepotřebuju, ale i tak prostě výrobce hlásí, že by to mělo vydržet 7 dní, vydrží to pravděpodobně 10 dní, za mě výborný. Kdybych si tam nastavil ten zhasínací displej, to znamená ne always on, ale prostě, že se mi to zhasíná při otočení zápěstí, tak v tu chvíli bych se měl dostat až na 16 dní, možná, že by to bylo ještě víc podle téhle zkušenosti. No a když jsem si plně nabil baterku vlastně v to úterý a šel jsem si zaběhat, tak mi hlásilo, že s GPS-kou vydrží 27 hodin při tom nastavení, jaký jsem měl. Je to trošku méně, říká výrobce, ten říká 30 hodin, ale každopádně se to dá poladit tak, že se dostanete až na výdrž 40 hodin se zapnutou GPS-kou, což je v podstatě víc než jakákoliv aktivita, kterou jsem kdy v jednom kuse prováděl. Jo. Takže výdrž je výborná, nebo dostatečná na to, abych s tím dělal cokoliv, co dělat chci. Na začátku jsem říkal, že ty hodinky si můžete pořídit s dvěma různými typy displejů, buď to je to ten AMOLED displej, který mám teďka tady, anebo translektivní displej, který mám naopak na těch sedmičkách. Já mám ten translektivní displej trošku radši, protože za prvý šetří baterku a za druhý je líp vidět na přímém slunci. Navíc mi ty AMOLED displeje přišly takový rušivý, takže proto si snižuji vždycky jas na minimum. Ale musím říct, že od těch Epixů, který měli taky AMOLED displej, tady ty Fenixy jsou o dost lepší, jo? Že ten AMOLED displej je najednou takový jako méně rušivej, takový decentní, příjemný, takže možná je to jenom otázka času, kdy přejdu nakonec taky na ten AMOLED displej, protože ve spoustě situací já už vidím a ve spoustě situací je čitelnější a je prostě přehlednější. Samozřejmě jsem přemýšlel, jestli prodám svoje sedmičky a půjdu do osmiček, nakonec jsem si to uzavřel tak, že neprodám. Je to z toho důvodu hlavně, že vlastně za ty sedmičky bych dostal nějakých 15 tisíc a pak bych dalších 15 doplatil, abych měl osmičky. A přece jenom těch novinek není tolik, nebo novinek, který bych využil. Jo? Tato volání nevyužiju, potápění taky nevyužiju. A i když se mi líbí ten trend, ty osmičky jsou fakt pěkný. Jo? Designově jsou nádherný, prostě stojí za to. Tak ještě chvilku počkám a uvidím, jak to bude v budoucnu. Ale pokud máte nějaký pětky nebo šestky, tak si myslím, že ten upgrade se tam
určitě vyplatí, nebo pokud máte, dejme tomu, Epixy, jo, Epix Pro i tu druhou generaci, tak si myslím, že tam ta změna, ten rozdíl je velký, takže tam bych do toho upgradeu asi šel. No a samozřejmě, pokud zvažujete nové hodinky, tak osmičky doporučuji. Jsou to skvělé hodinky, jde to správným směrem, líbí se mi to a prostě já počkám chvilku a potom možná za pár měsíců, prostě když našetří penízky, tak půjdu do osmiček. Tak pro dnešek je to všechno. Díky za sledování. Jestli se vám video líbí, nezapomeňte dát lajka, odebírat můj kanál. No a na viděnou u nějakého dalšího videa. Do té doby, ahoj.